Dobrý den všem, děkujeme, že jste tady. Dobrý den, všechny vítáme. S vámi dneska bude Dominika a já Dima Melník. Představíme se na úvod pro ty, co nás neznají, Dominiko. Můžeš Ale jo, začít? Dimo, začni. OK. Tak překvapivé, já jsem pricing konzultant. Teď jsem viděl někde napsáno, že jsem pricing expert. Na to se moc netvářím, protože spíše jsem konzultant. A, a ten důvod je, pomáhám firmám zvyšovat ceny, zvyšovat výnosy a dosahovat zisku, kterého jejich produkty opravdu zaslouží. Dominiko, A necítíš se teda jako expert, cítíš se víc jako konzultant. Já bych řekla, že jsi expert. já spíše dbám na to, že firmám se snažím pomoct. Mm, já to mám podobně. Systematicky konzultuju a oproti Dimovi spíš menší firmy a většinou tím cílem je pomoct firmě, aby vydělávala víc a já mám ráda, když je to násobně víc a když je to násobně víc tou cenotvorbou, takže když můj výsledek je takový, že ke mně přijde majitel firmy a odejde s větší výplatou, protože jsme líp nastavili ceny, tak to vnímám jako dobrý výsledek práce. Super. No, na konci dne je to všechno o penězích a o tom, o kolik zvýšíme výnosy firmě. Neděláme cenotvorbu jenom z toho důvodu, aby jsme to udělali správně, ale děláme to z toho důvodu, aby jsme zvýšili výnosy. Ano. A já to někdy překládám právě nejenom zvýšit výnos jako takový, ale vlastně to, že ten majitel opravdu je schopen si odnést víc peněz pro sebe. Ne tak jakoby všeobecně, že firma má víc peněz, ale že jeho výplata se zvýší nebo jeho ziskovost čtvrtletně, kterou si vyplácí sám sobě. A tam to nejraději vidím. No, takže můžeme začít s tématem, které nás dneska čeká. Jdeme na to? Tak já nasdílím kousek prezentace a to, co nás dneska čeká, je vlastně sběr dat pro cenotvorbu. A samozřejmě to není tak, že během hodinového webináře zvládneme si probrat to všechno, co lze nazbírat jako data pro cenotvorbu, ale my se podíváme, co nám řekne nějaká jako klientská základna, když se na ní podíváme z pohledu toho, kolik nám přinesla obratu. Tak. A já vlastně vždycky, když klienti mývají ten problém toho, že nechtějí zdražit, že, nebo bojí se zdražit, tak se bavím moc ráda o tom, že pojďme se pobavit, komu se vlastně jakoby bojíte zdražit. Jestli se bojíte zdražit těm top 20% klientů, anebo těm spodním 20% klientů. A teď jenom z hlediska obratu, ne, že by to byli jako morálně špatnější klienti, ale jsou klienti, kteří přinášejí větší obrat, jsou klienti, kteří přinášejí menší obrat. A já bych vlastně našim posluchačům ráda položila otázku, jaký si myslí, že u nich je typický obrat, rozdíl v obratu u jejich klientů, těch top 20%, kteří přinášejí nejvíc, a těch bottom 20%. Takže pokud můžete, tak nám teďka odpovězte jenom do chatu, ať víme, co si myslíte, a ať si to můžeme poslechnout. A já jsem zmizela sdílení, pardon, to nebyl Ne, cíl. dobrý, je to Jo, vidět. je to tam? Je to tam. Ah. No tohle je jako super otázka a než dostaneme nějaký odpovědi, hned už koukáme na pohled přes zákazníka, což je skvělý. Já možná do toho vložím historku a jak často firmy se dívají jenom na produkty a nedívají se na zákazníky. Tak potkal jsem se s firmou zubní ordinace, kterou dělal krásné cvičení, krásnou datovou analýzu. Oni se podívali, jaký produkt jim přináší nejvíce peněz a jaký produkt přináší nejméně. No a když to cvičení udělali, tak zjistili, že nějaké jako vyšetření dětských, tak jim nepřináší žádné peníze. A rozhodli si doktory, že tu službu jako zruší, omezí a soustředí se spíše na jako větší Takže služby, jakoby nějaké zrušili všeobecně produkty pro děti. přesně, vyšly jakoby nějaký implanty pro dospělé a prostě služby, které jim jako generují velké výnosy. Až
po nějaké době, po 3, 6 měsících jim došlo, že zákazníci odcházejí a teda jako začali analyzovat zákaznické chování a došlo jim, že tím, že omezili děcka, tak samozřejmě odešli jim i rodiče. A to byla chyba toho produktového pohledu, kdy firma se soustředila na produkty a vůbec nekoukala na své zákazníky. Což tady Dominika říká, musíte se dívat na zákazníky, to je jako první jakoby bod, nejdůležitější. A Ano. pak je zajímavost, že ty zákazníci samozřejmě nejsou stejný. A máte tam těch top 20% a bottom 20%. A No a teda já jsem se ptala, kdo z vás tuší, jaký obrat, nebo jenom zkuste odhadnout, kolik obratu přinese top 20% klientů a kolik těch jakoby spodních 20% klientů. A jestli můžete, tak nám to napište do chatu, ať můžeme vést konverzaci o tom, co já, je jakoby oběma stranám společné. já si myslím, že většina si bude myslet, že těch jako top 20% bude cca 20% výnosu přenášet, protože po každý, co jsem udělal takovou analýzu, tak viděl jsem v očích firmy velké překvapení. Takže si myslím, že většina bude si myslet, že top 20% dělá jako zhruba podobný jakoby počet nebo procento výnosu. Mhm. Tady máme odpověď, že top 20 dělá 80% výnosu. Je to tak, jako dost často, nevím jak Dominika, ale já dost často vidím to paretové pravidlo, které jako opravdu platí. A velice často se stává, že top 20% udělá skoro 80% výnosu nebo kolem Mhm. 80% a v absolutně různých odvětvích. Ať už nějaké jako služby, softwary anebo e-commerce. A já vlastně souhlasím s tím výnosem, protože já když to vidím v číslech a nejdřív zjistím celkový obrat a pak přepočítávám výnos, tak vidím, že to je opravdu 80 k 20. Ale já když se dívám čistě jenom na obrat, protože to je číslo, které se dá zjistit nejrychleji, tak tam vidím ještě trošičku jiné věci. A teďka jdu zpátky k tomu sdílení, šup. A to, co já... Ale pardon, nechce mi to... Se to nějak zaseklo. Nějak se mi to zaseklo. Tak, a já se podívám, proč se mi to Se zaseklo. podíváme zatím na odpovědi. Dvakrát tady zaznělo, že 80% výnosu dělá top 20% zákazníků, někdy je to 50%. Tady možná čerstvá zkušenost. Když se díváte na top zákazníky, bacha na to, aby tam nebyly nějaké extrémy. Teď se mi stalo, že nějaký interní zaměstnanec dělal obrovské obraty a pod nějakým IDčkem jsem ho identifikoval a pak se zjistilo, že ta situace je úplně jiná, než firma si jako představovala doposať. A někdy se stalo, že je tam nějaký extrémní zákazník, překupník. V jednom e-shopu jsem se potkal s tím, že firma vykupovala iPhony, protože na to byl nějaký věrnostní program, kupovala to s 3% selo, přeprodávala dál a dělala Mhm. jako obrovské obratky. Jednou jsem se potkal s nějakým ajťákem, který tam dělal nějaké převody něčeho z jednoho střediska do druhého, aby něco jako se dělo dohromady. Takže zase tam byl jako nějaký extremista, který prostě posouval ty čísla úplně jako tam, kam nechcete. Tak jenom bacha, když na ty zákazníky se díváte, tak zkontrolujte si tam, že nespadne nikdo jako z interních zaměstnanců, případně nějaké jako extrémně nesmyslné číslo objednávek. Mhm. Tak. Kláro, prosím, z nějakého důvodu mi hlásí, že ten Zoom mi hlásí, že nemůžu sdílet obrazovku. Mám povolené sdílení. Máš povolené sdílení, ale já to zkusím ještě Zajímavé. překliknout a vrátit zpátky. Zkusme teďka. Jo, výborně. A já teda ještě jenom prezentace, šup. A teď už bych měla dát share. Někde ta technika zlobí. Ale mně se zdá, že pokaždé, když tohle dělám, stále mi to ukazuje, že nemůžu. Your screen sharing is paused. Tak, je Tak to to zajímavé. jdeme bez prezošky. A teďka je něco vidíte nebo vůbec?
Ne, nevidíme nic. Hmm. Tak, pardon, nevím, co se děje. Ještě zkusíme jednou. Share. Teď už? Ano, Ha! Super. Na po 28. Takže rozdíl v obratu, já vlastně, když se systematicky pak zabývám čísly, tak u těch čísel, nebo jako u čísel vídám to, že, ale stejně se mi ta prezentace teďka neposouvá. Už jo. Že typický rozdíl v obratu je takový, že top 20% klientů nám přináší 71% obratu, i když ten výnos je 80%. Stříbrní klienti přinášejí 60% obratu, teda to je 60% klientů a ti přináší 24% obratu. A pak říkám těm posledním klientům non-profit, protože většinou přinášejí 5% obratu. Ale to, co je zajímavé, že když se podíváme do čísel, tak tady těch 5% obratu většinou je ztrátových. A proto, i když mám těch 5% klientů může vypadat velice jako pozitivně pro někoho. Tak když se podíváme na výnosy, tak velmi často jsou na tady těchto klientech poměrně velké ztráty. A já třeba vídám i čísla trošičku jiná. U e-shopu třeba těch top 20% bývá nějakých 55% obratu. Ale když se u toho e-shopu posune vlastně ten business model do toho, že se třeba přidá předplatné nebo se nějakým způsobem vytváří takzvané kluby, tak najednou jsou schopny ty e-shopy z těch 55% vyrůst třeba na 60, 65, 68% celkového obratu. Takže někdy slýchávám, že u těch jakoby e-shopových biznisů to vůbec nejde a že nemůžou vlastně ta čísla být takzvaně lepší, ale já vím, že když se vytvoří dostatečně zajímavá incentiva, tak ten typický rozptyl se může velmi, velmi zlepšit. A vlastně, když se takhle na ty data díváme, tak je dobré si pak projít, co vlastně kdo jsou ti zlatí klienti a jaké nakupují produkty a primárně se zaměřit na to, jestli tato ziskovost tady těchto produktů je nejvyšší, protože tam, pokud je ta ziskovost špatná, tak vlastně ten biznis typicky má hrozně nízkou ziskovost. Jo, že může být vlastně v mínusu. No, když se bavíme třeba o e-commerce, tak potom 20% nebo někdy i 50, někdy bohužel i 80 jsou to jako jednorázoví zákazníci, kteří přišli jako náhodou na Mhm. e-shop, něco koupili a už nikdy se nevrátili. Takže od nich bohužel nic moc nezjistíte a samozřejmě není tam nějaká jako paka, jak jako přinutit je k druhému nákupu. To je jako strašně složitý. A pak, když se podíváte na ty top zákazníky, které vás nakupovat opakovaně 2, 3krát, 5krát, 10krát a tak dále, tak u nich už lze odhalit nějaké jako vzorce chování, co se jim líbí, co nakupují pravidelně a tak dále a s tím samozřejmě jako pracovat. Uh, Zároveň jsem viděla u několika e-shopů právě to, že ti vracející se klienti jakoby vlastně nakupovali něco jako 10krát víc než ti nevracející se, což zase jsou obrovská čísla. A tam opravdu u mnohých stálo za to se zaměřit vlastně na tvorbu toho nějaké formy předplatného nebo nějaké formy jakoby klubového, nějaké formy klubu, protože tady ta cílová skupina byla natolik nadšená nějakou formou produktu, že ji vlastně chtěla kupovat stále, stále a stále. A viděla jsem e-shopy, které když to udělali, tak velmi intenzivně rostly jenom na těchto 20% klientů. No, já jsem někdy si pracoval v rohlíku a měl jsem na starosti premium předplatné, tak je to jako podobné situace, protože zákazník, který objedná jako jednou za rok, tak samozřejmě firmě nic moc nepřinese, ale nejlepší ten zlatý zákazník, který objednává několikrát do měsíce. A Mhm. aby jsme podpořili tu frekvenci, tak na to zrovna existoval premium předplatný, který jako motivoval ty zákazníky kupovat pravidelně. Díky za něj, protože já jsem velký rohlíkový nadšenec a velmi ho využívám. Eh, Teď koukám zrovna ještě na data od jednoho svého zákazníka na projektu. Teď se zrovna pracuji a vidím, že 5% zákazníků
omlouvám se, 20% zákazníků dělá pouze 2% obratu. Jo, to je těch bottom 20%, který opravdu a firmě nic moc nepřinesli. A ty si říkala jednu věc, jako když zdražujeme, tak koho posloucháme? A ono totiž se stává, nebo aspoň já vidím v těch firmách, že nejvíce jsou slyšet zrovna ty bottom 20%. Protože ty horní zákazníci, těch top 20, oni jsou zlatí, oni jsou většinou spokojení, ono jsou to třeba jako větší firmy, a Ano. nejsou tak vidět, nejsou tak slyšet. A ti bottom 20 se nejvíce jako stěžují, je jich samozřejmě spousta, jejich hlas je slyšet. A pak máme takovou jako zkreslovanou představu a myslíme si, že ten náš produkt je drahý a zákazníci jako furt nám říkají, že je drahý. Což jako bacha na to, kdo to říká. A opravdu je nutné se podívat, jestli ty signály jdou od těch zlatých, nebo jdou od těch jako menších, který nám Ano. buď vůbec negenerují žádný obrat, anebo tak, jak říkal Dominika, občas se stává, že jsou opravdu ztratoví. A já bych řekla, že podle toho, jak jsem to viděla, tak v 50% případů, minimálně v 50% případů těch bottom 20% je ztrátových. A speciálně, já pokud vidím, že bottom 20% udělá třeba 7% obratu, tak ti už můžou být non-profit. Ale pokud udělají jenom 2% obratu, tak tam většinou bývá jako velká ztráta. A nebo to třeba vídám u takových těch produktů, kde jakoby nabídnu nějaký produkt se slevou jenom proto, abych nabrala nějaké penzum klientely. A vlastně to není produkt, je to takový nějaký entry level produkt, který má být jakoby téměř zdarma. Tak tam je vidět třeba, že jsou ty 2-3% obratu, ale když jsme potom tady tyhle produkty vlastně výrazně zdražili a zvýšili jsme nějakým způsobem v očích klientů tu hodnotu, tak se tomu biznesu vůbec nic nestalo. A nestalo se, že by ti zlatí klienti potom ty ostatní produkty nakupovali méně. Hmm. Hmm. Já Že, jsem si... takže to je jedna věc. A ty jsi vlastně říkal, podívejte se na to, kdo ti klienti jsou. A to je, když dělám analýzu té klientely, tak já jako krok číslo 1 se podívám. Speciálně, když je to u malé firmy, kdy obsluhuju třeba do 500 klientů, tak spoustu jmen už jsem schopná znát jako majitel firmy. A ve chvíli, kdy já se podívám na zlaté a ty jakoby non-profit klienty, tak velmi často je zajímavé, že majitelé si pamatují primárně ty non-profit klienty a jsou v absolutním šoku, kdo patří mezi zlaté. A oni řeknou, no ti od nás odebrali párkrát, nikdy s nima nebyl problém a já si je vůbec jakoby vlastně nepamatuju. Za to tady prostě XY, tady je jich 7 těch XY, s těma byly takové problémy, tolikrát jsme museli řešit to a to, že já vlastně tady to cvičení s těma klientama hrozně ráda udělám už jenom proto, že mnoho klientů vlastně, respektive mnoho podnikatelů překvapí, kdo patří do top 20% klientů a jsou v šoku, jaká jména se tam objevila. Totiž jako spousta firm tohle analýzu vůbec nedělá. To jako jsou velké zavedené firmy, které jako sledují obraty po kategoriích, po nějakých střediskách, po produktech, ale vůbec jich nenapadne se podívat na to přes zákazníky. Mhm. A to jako na tom stačí velice jednoduchý návod. Některé fakturační systémy to umí spravit, ale Mhm. fakturační systém třeba jako jeden ze zdrojů, kdy ty data máte, protože dost často jako zákaznické data jsou v nějakém CRMku a pak jako je potřeba nějaký ajťák, aby to jako tam vytáhnul. Hrozně často s tím je problém. Ze zkušenosti nejjednodušší to vytáhnout z fakturačního systému, kdy na klik uděláte, i když to bude export do Excelu, tak to lze udělat na klik. A pak 3 máte kliky. co řádek, to faktura. Vždyť u toho faktury bude jako číslo zákazníka, fakturovaná částka. A teď v Excelu je jednoduchý nástroj, který se Ano. volá kontingenční tabulka. Díky kontingenční tabulce jste ty data schopni přetvořit do jiné tabulky, kde už budete mít co řádek to zákazníka nebo odběratel a vedle uděláte si, kolik chcete sloupců, kde budete mít součet faktur, vidíte, jestli jste fakturoval 1 nebo 10krát a kolik vám jako dohromady zaplatil, řekněme, za poslední rok.
minimálně období 1 roku, kdy vůbec má smysl se dívat na ty data, na kratší období nikdy se nedívám, pro mě jsou důležité posledních 12 měsíců, protože jsou tam nějaký sezónní výkyvy a tak dál a celkově jako se podívat na ten dopad, jen nejlíp se dívat jako na roční bázi. Takže A tohle já se je dívám jako, ještě na jakoby já se dívám na ten pohled roční a tříletý, abych viděla, jestli je tam nějaký posun. Takže třeba teďka jsem dělala analýzu, kde bylo vidět, že průměrně klienti nakupovali za 7 900 a v těch posledních 3 letech nakupovali za 7 700, což pro mě byl signál, aha, tam někde proběhlo zdražení a klienti jsou furt ochotní nakupovat za nějaké vyšší částky. Jo, že i srovnávám ty jednotlivé roky mezi sebou, to mě taky zajímá. nevím, jestli se mi povedlo vyzkoušet vyzdílet tabulku Jo, tak počkej, já zrovna. dám stop share. Tak teď bys mohl. Zrovna tady ukazuju, jak se liší krásně ten pohled jednoho a roku versus jako delší pohled. Tady byla analýza, kde jsme se dívali na Mm, zákazníky. Dimo, pardon, já nevidím nic, co sdílíš. Zkus ještě jednou. Aha, tak Jo? Mm-mm. sekundičku, Jo, teď řekni. už. Perfekt. Teď už. Ta první tabulka je pohled 12 měsíců, kde zákazníci jsou rozděleni na nějaký jednorázový, opakovaný a věrný. A firma totiž jako žila s představou, že no, těch herních zákazníků moc nemáme. I když jsme si udělali analýzu, tak jich jako 11% a tvoří nám teprve jako 20% výnosu, není tam žádná slava. Ale ve chvíli, kdy jsme ten pohled protáhli jako na 2 roky, tak ta situace už je jiná. Už je tam 20%, Je kteří tvoří krásná. 50% výnosu. A teď jsme si řekli, aha, tak my tam máme ty věrné zákazníky. A kdo jsou ty zákazníky? A jdeme analyzovat a zjišťujeme, čím se liší, co nakupují a proč k nám chodí pravidelně a už jako vymýšlíme nějaký program, jak s nimi pracovat a co jim dodat jako za extra služby, aby s námi zůstali na několik Mhm. let minimálně. Skvělé, děkuju. Takže a ještě k těm fakturačním systémům. Já třeba vím, že Factoroid, pokud máte malou firmu, tak se stačí podívat do Factoroidu a podívat se za poslední rok, jak jsou klienti seřazeni podle toho. Je tam, ve statistikách se to dá najít, že vám to automaticky seřadí klienty podle obratu každý rok. Takže vy se na to vy pak můžete velmi jednoduše udělat Ctrl copy, Ctrl V, vložit si to do tabulky a pak už se s tím dá poradit. Samozřejmě pokud máte tisíce zákazníků jako e-shopy, tak to vám nepomůže, ale pokud máte já nevím, 200-300 zákazníků, protože jste živnostníci nebo malinkatá firma, tak to úplně perfektně stačí. A díky tomu vlastně pak můžete i zvolit, jakým způsobem odměňovat ty věrné zákazníky, protože nikdo z nás nechce být v pozici Vodafone, který dává slevy novým zákazníkům, nebo dával slevy novým zákazníkům v roce 2004, 2008 a tak dál. Chceme být v pozici, že jakoby to zvýhodnění největší dáváme ideálně nějakým zákazníkům, kteří jsou věrní. To by byl ideální svět, ale doposud vidím dost často nějaký obchod a ve vývoze reklama. Přihlaste se do věrnostního programu a získejte okamžitě jako 10% slevu na všechny nákupy. Ano. Což je absolutní tragédie, protože ta odměna může být nějak jako jednorázová akviziční, to je fajn, ale pokud zákazník ještě neudělal žádný nákup a teď od prvního nákupu už dostává slevu a zákazník, který s váma 10 let, tak dostane úplně stejnou slevu, tak to absolutně není motivující pro ty věrné Nedává to zákazníky. smysl. No. Takže jedna věc je, že část těch dat budete schopni získat z těch fakturačních systémů. Za pomocí kontingenční tabulky to spojíte s daty z nákupů a velice jednoduše pak vidíte jméno zákazníka nebo prostě číslo zákazníka a vedle toho, jaké měl nákupy. A je hrozně zajímavé se podívat na to, co kupuje těch top 20% klientů versus co kupuje těch spodních 20% klientů. Zrovna tady asi sdílím obrazovku, že? Vidíš, nebo Je to ne? vidět. Jo. Zrovna tady ukázka toho, jak vypadalo data, export z fakturačního systému, co řádek to číslo dokladu, je tady nějaký jméno odběratelů a kolik jsme faktorovali přes kontingenčku, když si vezmu a nastavím si co řádek to nějaký odběratel,
a sečtu všechny faktury dohromady, tak najednou už získám pohled toho, kolik každý ten zákazník mi vygeneroval řekneme, za poslední rok peněz. A pak už jako jdu pracovat a zjišťovat, jestli ty spodní jsou profitabilní vůbec, anebo nejsou, čím se liší, kdo se stěžuje na cenu, kdo co chce. A jdu třeba jako další krok, který dneska nebudeme probírat, ale třeba ty zákazníky obvolat a pobavit se s těma největšíma, pobavit se s těma středníma, menšíma, zjistit, čím se liší mezi sebou. Ale z mé zkušenosti právě ty spodní nejvíce se stěžují na cenu, ty většinou nechtějí vůbec nic, chtějí jenom jako nejnižší cenu, aby jsme je neotravovali, ale když už se dostaneme k těm nejlepším, největším, tak najednou se otevře jako nekonečný prostor, co dalšího jako lze přidat, co těm zákazníkům, jak můžeme zjednodušit život a najednou ty služby můžeme zlepšovat, zdražovat a tak dále. Jo, souhlasím. Takže jakmile se podíváme na klienty, tak máme ještě vlastně další kroky. Zjistíme, kdo tam je, zjistíme ty jednotlivé jména, pokud možno vedeme s klienty zákaznické konverzace. A pak u těch zákaznických konverzací ještě navazuje další krok, že já zjišťuju ideálně, jaké má těchto 20% klientů potřeby. Protože je velmi zajímavé zjistit, co jim ještě chybí a kde já jim můžu nabídnout něco z toho, co umím. A už i podle těch čísel, když třeba vidím, že top 20% klientů udělalo jenom třeba 60% obratů, nebo 63%, tak když vidím tady tohle číslo, tak to typicky pro mě znamená, že chybí někde nějaký dostatečně velký produkt nebo dostatečně široká nabídka na to, aby ten klient kupoval. Takže já vlastně tím zjišťuju i jakým způsobem škálovat. A já preferuju, když firmy škálují směrem nahoru, než když škálují směrem dolů, protože u toho jakoby přidávat produkty typicky pro těch jakoby spodních 20% nebo pro ty stříbrné klienty ne vždycky vede k velké ziskovosti. A jsou na to jako velice pěkná čísla, že statistiky, a teď já si nevybavím, odkud je mám, ale že buď vydělávají firmy, které umí dělat totální low cost, anebo které umí dělat prémiové služby. A že ty firmy, které jsou ve prostřed, co dělají jako nějaký standard, tak vlastně jsou nejméně ziskové. No. A přidám jako po každý slyším, že firmy se snaží prodávat za nižší cenu než konkurence. Jenom jednou se mi stalo, že někdo byl natolik jako přesvědčený svým produktem a říkal si, kašlu na všechny a já budu prodávat svůj produkt nejdráž. Slyšel jsem to pouze jednou od jednoho ředitele. Takže my, když vlastně vidíme tu analýzu klientské základny, tak my zároveň můžeme říct, hele, tady vlastně chybí nějaké produkty, služby, které ten zákazník chce kupovat. A zase, když vím, že zdvojnásobím počet klientů, kteří jsou v top 20%, tak já tím prakticky z 1,5 násobím, mám vlastně o 50%, o 60% větší ziskovost, respektive o 60% větší obratovost, pardon, a to je pro mě zajímavější, než jí mít větší o 5%. Takže... Mně napadá možná ještě jedna věc a je důležité to říct, okromě peněz, v některých odvětvích se může stát, že důležitější pohled může být nějaké frekvence. A to třeba pracoval jsem s jedním startupem, kde ještě teprve zavedli nějaký monetizační systém, kde zákazníci moc neplatili a pro nás bylo klíčové se podívat a úplně stejným způsobem zákazníky se řádit podle frekvence. A totiž ten zákazník, který používá produkt nebo službu nejčastěji, ten je nejzajímavější, protože z něho se dá jako vytáhnout informace, proč to používá tak často, co mu chybí a tak dále. V jednom případě bylo tak zajímavý, že jsme žili s představou, že zákazníci to budou používat několikrát do roka. Nakonec jsme se dostali k tomu, že používají zákazníci ty top opravdu jako pravidelně na týdenní bázi. A když jsme s nimi jako ještě se pobavili navíc, tak jsme zjistili, že když tam přidáme nějaký funkce navíc, tak to budou používat denně. Což je to jako překvapivé cvičení a jenom z průměrného pohledu to nikdy nezjistíte. Průměrný pohled nestačí. Ten absolutně nic neříká, protože průměrný zákazník neexistuje.
Já to krásně řekl. Průměrný zákazník neexistuje. A vlastně ta jedna z věcí, jak typicky škálují ty malé firmy, tak je právě skrze tady těch top 20% klientů, že my vytvoříme takzvaného ideálního zákazníka tady z těch top 20% klientů a veškerý marketing zaměříme na ně. A v ten moment ta firma je schopná vyrůst jako na 10násobek během pár let. Když opravdu tady tenhle posun a to zaměření na to získávání těch top 20% klientů udělá. Hm. A neviděla jsem to jednou jenom. A co děláš možná s tím jako top, respektive 20 nejmenších zákazníků, pokud zjistíš, že jsou ztratoví? Máš na to nějaké řešení? Mhm. Zdražuješ nebo se snažíš jako omezit to? Jsou vlastně v zásadě dvě věci. Buď se omezí ta nabídka a udělá se jiná, anebo se zvýší minimální výše zakázky tak, aby byly v zisku. My prostě zjistíme, kde je ten break-even, kde to začíná být už ziskové a vlastně začneme nabízet tady tuhle velikost těch zakázek. Samozřejmě, že ale musí to být podle zákazníků, ne tak, jako si říkal u těch zubů, že jsou to jakoby nejméně ziskové, že jsou děti. Oni ty děti jednou vyrostou a zůstanou u toho zubaře, ke kterému chodili, že? Je to tak, je to tak. A A to, takže je tam to, čemu říkáme minimální výše zakázky nebo minimální produkt, který je potřeba prodat. tam bych upozornil na jednu věc, která třeba jako někde uniká a my se podíváme pouze na výnos toho zákazníka. Myslíme si, že ty jako přece menší zákazníci nám nějaký výnos přinesou, ale bacha na customer acquisition náklady. Náklady na přilákání toho zákazníka. Ať už reklama, nebo to, že budete někdy na výstavě zhánět zákazníky, anebo obchodní tým něco prodává. Všechno jsou to jako náklady na akvizici zákazníka. A oni totiž se může stát, že u těch menších zákazníků můžou být obrovské. A už jako ten výnos ani nepokryje ten náklad na akvizici, anebo ten rozdíl bude tak malý, že nakonec, když se to porovnáte, tak absolutně se nevyplatí do těchto zákazníků investovat čas, energie, úsilí. Mhm. A já jsem se potkal podobně, že jsme jako omezovali, protože třeba v jednom případě ty nejmenší zákazníci jsme zjistili, že využívají náš produkt mnohem častěji, než jak jsme plánovali, respektive jak firma měla naplánované. Takže docházelo k nadměrnému využití, což pak vedlo k tomu, že spousta z těch zákazníků byly opravdu jako ztratových na marži. Takže tam jako bylo potřeba jako zafixovat nějaký jako cap, zafixovat nějakou minimální cenu, kterou by nám měli jako platit, kterou jako nemůžeme jít, aby jsme vůbec jako byli aspoň na nule. Mhm. A dost často třeba se potkám, nebo ještě pár příkladů, kdy firmy třeba poskytnou slevu, protože na začátku obchodního jednání ten zákazník slíbí hory doly, že bude odebírat obrovské objemy. Jenže ve skutečnosti po roce se zjistí, že ani omylem nenaplňuje ty obraty a ty sliby. Ale zákazník doposud dostává tu slevu a někde jakoby fakt obrovskou. Což vede k tomu, že ten zákazník je buď ztratový, nebo neprofitabilní, nebo přináší jako fakt nízké výnosy. Takže ještě bacha na to, jako, co zákazníci slibují a podívat se na ty důvody a dost často těch spodních jako 20% z nějakého důvodu dostávají zbytečnou slevu. Mhm. Jo. Možná ještě mě napadá jedna věc. My jsme se bavili o tom seznamu zákazníků z pohledu výnosu. Je tam ještě jeden pohled a to je jako počet nákupů, který mi občas jako pomáhá. Mám tady možná pár příkladů, který bych mohl jako vyzdílet. Je to zjednodušená RFM analýza, ale aby jsme to nekomplikovali, tak ukážu pár příkladů, kde si zákazníky rozdělují do několika segmentů podle toho, kolikrát nakoupili a kolik v průměru utrácí. Takže vidím tady dva segmenty, které u nás nakoupili jenom jednou, ale ten jeden zákazník třeba v průměru utratil 100 euro a tady další segment 400. Pak tady jsou nějaké opakovaný a pak jsou tady jako nejvěrní zákazníci. No a začnu se na to dívat a třeba si řeknu, aha, mám tady jednorázové zákazníky, ale nějaká skupina z nějakého důvodu utrácí 4x víc. Proč? Proč to ten druhý segment utrácí tak hodně? A jdu to zjišťovat. A jsou tam nějaké hypotézy. A je to reálný příklad. První pocit
oni kupují hodně produktů a zjistím, že ne. Druhý pocit, že oni kupují dražší produkty a zjistím, že ne. A pak jako dojdu k tomu, že aha, oni totiž jako kupují nějakou kombinaci. Oni vždy koupí A produkt a k tomu přikoupí Bčko. Vždy je tam nějaký jako balíček. A když zjistím, že je to takové jako chování, které nám může přinést jako 4x více peněz, tak už začnu jako tu kombinaci nějakým způsobem podporovat. Budu říkat zákazníkům, nakupte A plus B, dostanete slevu, výhodu a to budu jako tlačit těm zákazníkům, protože to přináší nějaký potenciál. A nebo další pohled, vidím tam super zlatý zákazníky. Oni udělají jako 5 nákupů za rok a teď čím to je? Nakupují často. Zdá se, že často. Možná tam kupují hodně malých produktů, ale pak zjistím, že ne, že oni prostě měli nějakou příležitost, udělali rekonstrukci domu a udělali obrovský nákup. A teď už mi to přináší jako zajímavé informace a jak s ním pracovat, protože vím tu událost, co se stalo, a vím tu frekvenci, vím to výnosy a můžu zaměřit nějakou komunikaci nebo design svých produktů tímto směrem. Ano. A někde třeba je důležité si mrknout na tu frekvenci a to se mi taky stalo, nevím, myslím zrovna v tomto příkladě, že vidíme tam frekvenci 5 nákupů za rok, si říkáme, no to je zlatý zákazník, to je boží, prostě už více nemůžou nakoupit. Ale když jim zavolám, tak překvapivě zjistím, oni by koupili ještě 5krát, ale prostě něco jim chybělo. Jo, jejich frekvence třeba 10krát do roka, ale nakupují konkurentu. Ono totiž žádný zákazník nenechá 100% peněženky u vás. Vždy bude jako sem tam nakupovat i někde jinde. Ať už jako po cestě někdy v obchodě se staví, nebo jenom si vyzkoušet nějakého konkurenta. Vždy se stane, že jsou tam i další alternativy a část peněženky je někdy jinde. A je fajn jako zjistit od těchto zákazníků, kde to nechávají a proč. Jo, krásný příklad, děkuju. Moc pěkný. Tak to máme vlastně, to jsme se bavili ještě o frekvenci nákupů a o velikosti, jakoby vlastně frekvence krát velikost toho nákupu nám vlastně ukazuje, jestli je to zákazník menší, střední, největší. Mně se líbí, že tam že jsi tam ukazoval to, že jsou opakovaní a pak opakovaní, kteří jsou vlastně zlatí. Jak jsi to nazval tady tohle? Ať už věrný nebo zlatý. Věrný a opakovaný. To stojí za to, jakoby vlastně kdykoliv, kdy dělám business rozhodnutí pro sebe, jakoby pro moji klientelu, tak mít tady tyhle 2 typy klientů v hlavě a uvažovat o nich. Jo, jasně, tohle je můj věrný zákazník, tohle je opakovaný a tohle je jednorázový. Dost pomáhá zase v těch biznisových rozhodnutích, kam dál. No. Samozřejmě s jednorázovým zákazníkem jako nic moc neuděláte. Jako těžko ho přesvědčíte koupit podruhé, to je jako zázrak. Ale už s tím jako opakovanýma se dá pracovat. Ať už uděláte jakoukoliv analýzu, změříte jejich NPS-ko, anebo nějaký net loyalty score, který jsme s kolegou někdy se jako měřili, tak vždy zjistíte, že čím věrnější zákazník, tím ty ukazatele jsou větší, tím větší jsou open ratey e-mailů, tím větší je reakce, ochota se zapojit do průzkumu, pomoc a tak dále, tak dále. A jich jako peněženka už jako více přeotevřená a lze s tím pracovat. Jo, děkuju. Vlastně, když ještě bych se znovu vrátila k té analýze klientské základny, tak bych chtěla říct jednu věc, že bychom neměli si myslet, že tohle je jediný a svatý ukazatel, který potřebujeme vědět. Je spoustu dalších věcí, které stojí za to sledovat. Tohle, třeba u mě ta analýza klientské základny je takový první krok do toho, abych měla vhled do biznesu, abych rozuměla tomu, co se děje, ale rozhodně to u toho nekončí, protože my máme někdy na léto naplánované ještě další workshop na data a to tentokrát na to téma, jak vlastně navolávat klienty a jak se jich správně, jak s nimi hovořit a ptát se jich. Ne vždycky to musí být navolávání, pokud třeba jste v kontaktu s klientama pravidelně, tak ten rozhovor nemusíte dělat telefonicky, uděláte ho naživo, připravíte si 2-3 otázky, které položíte a necháte klienta odpovídat. A tak to je třeba jako jedna věc, jaká jsou ještě tak
data z té klientské základny, se kterými stojí za to pracovat, ale o tom budeme hovořit příště. Takže jenom, aby tomu bylo rozumět a abychom si neřekli, oni vlastně tady Dima s Dominikou mluví jenom pořád o jednom seznamu nějakých klientů. Je to první vstup, ale velice dobře ukazuje na to, co se v tom biznesu děje. A když máte teda seřazené klienty podle obratu, tak je dobré vidět, jaké ty produkty nakupují. A zároveň já se tam ještě přidávám několik dalších věcí, na které se dívám. Dívám se na to, jestli je to klient, který platí pravidelně, jakoby včas, jestli je to klient, který případně jako doporučuje nějakým způsobem další klienty. U všech to nevíme, ale jsou takový, u kterých to víme. Případně, jestli nemá takzvaný ups faktor, to znamená klient, se kterým se velmi špatně komunikuje, se kterým je komunikace náročná, tak jakoby tam přiřadíme nějakým způsobem takovou tečku, která znamená jakoby pozor na tento typ klienta. A zase tam je hrozně dobře vidět, že opravdu ten ups faktor mají nejvíc z těch spodních 20%. Střed v podstatě je v pohodě. A pak mezi těma top 20% se taky objevují, protože ti jsou zase extrémně nároční. Ale jak jsou extrémně nároční, tak se na ně dá připravit vlastně jak to říct, jakoby dá se připravit ten biznis tak, aby i ti extrémně nároční klienti, kteří jakoby mají vysoké standardy, tak byli spokojení. Takže u nich ten ups faktor je úplně jiný a je z jiných důvodů než u těch spodních 20%. No a jakoby případně, pokud jsou ještě nějaké faktory, které vím, že pro ten biznis jsou klíčové, tak si vlastně je tam započítávám. Například pokud moji odběratelé chtějí fakturaci do 14 dnů, teda se 14-denní splatností nebo s 30-denní splatností, 90-denní splatností, tak vždycky je lepší klient, kterým chce fakturu se 7denní splatností, že jo. A tím potom z těch klientů ještě vybírám takové ty úplně top klienty, abych zjistila, kdo je vlastně klient, se kterým se nejlíp spolupracuje na to, abychom tady toho klienta hledali v rámci toho takzvaného ideálního klienta, že jo? A to je hrozně zajímavé, že klient za mnou přijde, my ho máme identifikovaného, máme ho marketingově popsaného, my už jsme to s marketingem jako vyřešili. Ale pak zjistíme na základě dat, že ten ideální klient, který jim nakupuje a odevzdává nejvíc peněz, je úplně jiný než ten, kterého oni si identifikovali v rámci těch marketingových aktivit. A tady bych jakoby poprosila ideálně všechny marketáky, ať ty ideální klienty staví na základě těch ideálních, kteří už v tom biznise jsou, a ne na nějakých jakoby efemerních, kteří se zjevují jako Panna Marie nebo něco takového. Ale mám hnedka okamžitě příklad z praxe. Jedna firma mi říkala, no my už jsme tak jako s tím produktem vyrostli, my se teď chceme jako zaměřit na větší agentury, které budou náš produkt využívat. My už jako chceme připravit pro ně nějakou nabídku. A žili v tom jako přesvědčení, že absolutně je to fajn, je to jako nejlepší strategie růstu. No a pak vezmu ten klasický pohled zákazníků od top po nejmenšího, zaměřím se na ty top a zjistím, že tam žádné agentury neexistují ani omylem. Tam jsou jednotlivci, kteří z nějakého důvodu to používají častěji, nebo utrácejí více, ale ty agentury tam neexistují. Takže to bylo úplně Nechala stejné. se firma přesvědčit? Nechali se přesvědčit, pochopili, že potřebují udělat obrovský kus jako marketingové práce, aby vůbec mohli tam přilákat nějaké agentury a postavit jim absolutně jako jinou nabídku, a to, že upraví jenom cenu, a nic se nestane. Super. Tím pádem máme ještě nějaké jakoby doplnění, nebo případně jestli máme nějaké otázky tady od účastníků, kteří nás poslouchají k tomu tématu jakoby klientská základna, co z ní můžeme, co jenom z těch čistých dat, které tak jako tak máme, co můžeme zjistit. Já mezi tím možná ještě řeknu jeden příklad. Zase stejný pohled, zákaznická základna. Jdu volat top zákazníkům a zjistím překvapivé, že jsme drazí. Proč? Protože ty top zákazníci jsou zvyklí na nějaké objemové slevy a u nás ty objemové slevy neexistovaly. Jo. A překvapivé,
ty top zákazníci si myslí, že jsme drazí. Takže najednou jsme museli jako zamakat a zavést třeba nějaké objevné slevy a podívat se na ty zákazníky, podívat se, kolik toho zboží nakupují, v jakých objemech, aby jsme to nastavili tu celou tabulku optimálně, aby jsme nezlevňovali příliš a tak dále. Takže tohle je další aplikace, který jako vzniká. A mně napadá ještě dvě věci, jak s tím pracuje. Třeba jedna simulace dopadu finančních, protože si vezmu ten zákaznický list a řeknu si, OK, že chci jako zdražit, upravit nějaké ceny nebo změnit kompletně jako produkty, balíčky, že jich prostě nasměruji někam jinam. A tohle si v Excelu dělám simulaci, protože já vím, kolik oni toho kupují dneska a když tam dosadím novou cenovku nebo nový balíček, tak zkusím odhadnout, za kolik by to kupovali jako v budoucnosti. A možno si nasimulovat to, že třeba top 20 nebo dolních 20% mi odpadne, odejdou, ztratí se. Ano. A rovnou se může podívat, jako vyplatí se mi to cvičení vůbec? Nejčastěji ano. Když si vezmeš ale, že těch spodních 20% udělá 5, maximálně 7% obratu, takže ta otázka, jakoby, když odejdou, bude mi to vadit? V podstatě u spousty firm ne, protože to uvolní ruce na ty větší klienty, na které nemají čas, prostor a energii. A stejně se nestává. Já jsem zatím, i když jsme třeba těm spodním 20% klientů zdražili na trojnásobek, tak jsem nikdy neviděla, že by odešlo víc než 50% i u trojnásobného zdražení. A to původně ta firma měla v záměru, že se jakoby všech zbaví. Nepovedlo se. Takže... A mimochodem i ta základna, jak to máš jako rozdělený 20%, pak střed a pak jen top. V některých případech, když se firma bojí toho zdražení na jednou, tak jsme se už o tom jednou bavili, že lze jako využít tu zákaznickou základnu a říct si, že půjdu jako zdražit nejdříve těm jako spodním, protože když náhodou udělám špatnou komunikaci, tak jako od nic moc nepřijdu. A u těch jako spodních už si odpracuju ty argumenty, odpracuju si tu komunikaci, zjistím, jaká je reakce a pak už půjdu za těma středníma a zlatýma až na konci a už budu mít všechno perfektně odladěný. Ano. Takže i tady jako další aplikace té zákaznické základny do praxe. A samozřejmě, že ještě u té základny, u těch 60%, které tam jsou, tak tam se dá taky ještě jakoby segmentovat dál. Ne vždycky je to nutné, někdy to je absolutně nezbytné, protože může jakoby, viděla jsem i to, že ty jednotlivé části toho středního segmentu se chovaly jinak. Takže tak. Tak, dotazy zatím nevidím žádné. Pokud můžete, tak nám jakoukoliv otázku, která by se mohla týkat nějaké zákaznické základny dát. Dobrý den, jak lze zjistit strop top 20% základnu? To znamená, kolik maximálně u mě můžou utratit? Co je možné? Nebo vzít dle zákazníka, který u mě zatím nakoupil za nejvíce peněz a to brát jako strop? Já to vlastně dlouhodobě vnímám tak, že ten strop je vždycky překročitelný a jakoby počítat s tím, že není nutné si jakoby sami pro sebe stropovat jakoby to, kolik klient utratí. Třeba pokud se podívám na nějaký e-shop, kde mi nakupují klienti pravidelně, tak pravděpodobně mu budou nakupovat dál, tím pádem celkový jejich nákup bude větší. A ideálně, jakoby, já vlastně nevím, k čemu má ta otázka směřovat, Dimo. K čemu potřebuji vědět, jaký je strop u těch top 20%? Já třeba jakoby používám ať už jako v nastavení parametrů, to znamená, kolik ty zákazníci budou jako nakupovat počtu kusů, počet licencí, počet uživatelů a tak dál, a nebo třeba jako k nastavení jako silové tabulky. Protože vezmu si ty zákazníky a vidím, že top zákazníků ode mě odebírá, řekneme, 1000 kusů a já jim chci jako poskytnout 30% slevu. Ale vždyť bacha na to, že
to je jako ten top zákazník možné dneska, ale zítra přijde ještě větší zákazník a pokud vidí ten váš jako strop na 1000 kusích, tak se tomu vysměje, protože on chce koupit jako 10 000 nebo 100 000 a bude to ačet vás do nesmyslné 80% slevy. Takže já vždy vidím ten strop ve firmě, ale ještě udělám si další 2 pasma navíc na budoucnost, protože vím, že může přijít nějaký jako ještě větší zákazník a musím být na to připravený. Musím být na to připravený a mít tam tu slevu a říct, aha, chcete 30%, tak musíte objednat jako tolik kusů. A já zkusím velice rychle možná i vyzdílet takovou tabulku. Tady je příklad jako to pásmo se mi strašně moc líbí. Když řekneš, že si připravíš 2 pásma navíc. Jo, tady je příklad, jako řekněme si, že dnešní zákazník u vás odebírá maximálně jako 100 kusů, tak já už jako stejně přemýšlím do budoucnosti a mám tam nějaký jako pásma navíc a jsem připravený. A protože když přijde někdo, kdo chce odebrat 1000 kusů, ať mi netlačí do 50% slevy. Jo? A já mu řeknu, no, já už mám tu tabulku připravenou, já jsem schopný poskytnout maximálně 39. A když tu tabulku máte v ruce a máte ji připravenou, tak se vyhnete zbytečnému zlevňování, protože tady je třeba jako příklad, kdy jako zvyšuju tu slevu 10, 20, 30% a pak jako najednou zpomaluju. Už je to 35, už je to 38, už je to 39, 39,5, 39,8 desátých a tak dále. Jo? Je na mě, jak tu celou tabulku nastavím a je fajn být připravený. Ano, díky. A já totiž si myslím, že tady tahle otázka mohla jít od, jakoby, že ty se bavíš o jakoby slevách v jakoby množstevních slevách, ale pak jak je to u těch firem, které prodávají koncovému zákazníkovi. Jak vlastně, že jo, kde je ten strop toho, co ten zákazník koupím. A když si představím nějaký e-shop, tak tam stropový zákazník číslo 1 je prostě maximum, co nakoupí jeden jediný klient, ale pak to může být třeba u kávy, pak tu kávu můžou nakupovat další klienti, kteří jsou částečně koncoví, ale jsou to firmy, které to kafe kupují do vlastně kanceláří. No a nakonec jsou to kavárny, které nakupují vlastně úplně jinak. A teď ten kdo tu kávu praží, tak vlastně obsluhuje všechny tyhle 3 segmenty většinou. On tam nedokáže, pokud je to menší pražírna, tak většinou má všechny tyhle 3. A tím pádem tam to zastropování, jakoby pokud nelze udělat zastropování toho, že bude kavárna, která bude odebírat, že kavárny typicky odebírají, já nevím, 50 kilo v nějakém časovém rozmezí. Jenomže když najednou přijde síť kaváren, která začne odebírat, tak už to není 50 kilo, tak se bavíme o 500 kilo. Takže tam jde i o to, odkud vlastně ten vítr vane a to, jak jsi popsal, že si připravíš další 2 patra, je vlastně úplně geniální způsob, jak na to být připravený. A ještě možná důležité si říct, že dáta vám řeknou polovinou pravdy. Vy uvidíte dnešní chování zákazníků, co se bude zdát jako strop, že je to maximum, tak pak můžete zjistit právě, že tam existuje další potenciál a to jedině pokud s těmi zákazníkami se pobavíte. A včetně jako e-commerce, kdy jsem zjišťoval, no jo, ale a třeba jako proč je ten strop? To není, že třeba jako se stalo, že sleční se teda kupovali pro sebe, ale oni si to kupovali ještě v rodině, nebo rozdávali to někomu jako dalšímu, takže tím jako bylo drivována to velké množství objednávek a velké množství produktů, protože to nakupovali ještě pro někoho nějak příbuzné. A to už jako jiné chování, než který jsme si očekávali jako z dat, protože data to samozřejmě neřeknou. Oni ukážou jenom číslo, ale neřeknou proč a neřeknou, jestli tam je ještě větší potenciál nebo ne. Mm-hmm. Při těch rozhovorech vlastně většinou já zjistím, že tam je potenciál, jenom není vyslovený tak jasně, jak by si jakoby někdo mohl myslet. A pak je strašně důležité správně klást otázky, že když ten rozhovor dělám a koupili byste si tohle, tak samozřejmě, že klient řekne, že jak by si to koupili. Že je potřeba ty rozhovory vést určitým způsobem tak, aby člověk získal ta data správně a o tom se právě budeme bavit v tom červnu nebo červenci? Myslím si, že v červenci. V červnu nebo v červenci. Takže ještě vyhodíme termín na červenec. Máme nějaký závěr
k tomu zpracování dat, případně jestli má ještě někdo otázku, dejte do komentářů a Dimo, co jsme ještě neřekli? Myslím, že jsme toho řekli dost. To nejdůležitější závěr je opravdu zkuste se podívat na zákazníky. Je to jako zajímavé cvičení, může vám jako přinést hodně informací. První cvičení fakt si udělat ten pohled, se řadit ty zákazníky od nejlepších po nejhorší a pak už se můžete dívat na čísla, pak se můžete jako klást otázky, proč tomu tak je, pak se můžete jich obvolávat a dál jako zjišťovat, ale tohle je jednoznačně velice přínosné cvičení. I Dominika, i já aplikujeme to při každé jako spolupráci a vždy nám to strašně pomáhá. Je to strašně, a občas se mi stane, že účetní, teď jsme měli právě případ, že účetní byl absolutně neochoten ty data vydat, protože jsou nesmyslná a k ničemu nejsou. To jsme se jakoby s celým týmem dost zasmáli, protože jsme si říkali, no, jak to tak jako říct? Nám k něčemu jsou. To, že vy to nevidíte, že k něčemu jsou pro nás důležitá. Takže může se stát, že třeba jakoby někdo ze strany té firmy není ochoten s tím pracovat tak, jak bychom potřebovali. Ale vlastně jsem zatím nespolupracovala s klientem, kde bych tu analýzu klientské základny nedělala. Je to prostě... Já si neumím představit, že bych dokázala jakkoliv relevantně poradit, pokud bych tu analýzu klientské základny neměla. No, protože firmy vždycky jako žijou v s nějakým přesvědčením, ale když se na ty data podíváme, což je to nějaký jako rentgen zákaznické báze, najednou prostě zjistím tu reálnou situaci a ty data jako nelžou. A pak se zjistí, že firma si myslela něco jiného. Jo. No tak bezva, takže nevidím, že by nám dorazila nějaká další otázka. Dimo, děkuji za setkání. Ráda jsem si s tebou na téma zákaznické databáze popovídala, nebo zákaznické jakoby báze a budu se těšit na další setkání příští měsíc a to teda nebude o datech, tam máme nějaké jiné téma. Kláro, poradíš nám jaké? Myslím si, že jsme se chtěli znovu se podívat na nějakou psychologii nákupu anebo na ceník, jestli se nemýlím. To bude vlastně 10 principů, který zaručeně posunou zákazníky k nějakým dražším variantám. Perfektní. Tak Dimo, budu se těšit, jak téma budeš mít připravené. Já si mezi tím připravím sérii otázek, které ti budu klást, aby to bylo... budeš tedy na takovém hot seat a Těším se. Děkujeme moc za dnešní účast a pokud budete mít otázky, ozvěte se nám. Díky.